Čau čau, já jsem Mates a mám tady pro vás další let's play ze hry Skyrim, u kterého vás vítám. A v první řadě bych se vám chtěl omluvit za to, že ve čtvrtek a o víkendu nebylo video, nebo respektive je video až teď v neděli. A je to z toho důvodu, že jsem nemocný, takže jsem nemohl moc mluvit, natož abych točil let's play, na to jsem opravdu neměl. Nicméně dneska mi ta nemoc trošku polevila, takže jsem se rozhodl, že vám natočím Skyrim a věřím, že to bude tak nějak poslouchatelný, že nebudu moc kašlat nebo něco podobného, případně se za to omlouvám. A my jsme teďka u dračí síně, kam máme jít za Jarlem. Jinak my jsme předchozím let's play, pokud se nemýlím, skončili u té věže strážní venku z města. A jak vidíte, tak jsem na jiném místě a udělal jsem jenom to, že jsem doběhl do města a prodal jsem nějaký nepotřebné věci, aby jsme se s tím dneska zbytečně nezdržovali. A teď jsme teda tady a jdeme za Jarlem, za který máme dojít, tady máme ten úkol, takže se za ním máme dojít podívat a uvidíme, co nám pěknýho frajer poví. Tak, tady mlha už se nám pomalu čiří ze sporad, jo. Tak, jinak teda CSko možná ještě zkusím natočit na zítřek, nicméně nechci nic slibovat, protože nevím, jak mi bude. Ale pokud to aspoň trošku půjde, tak bych to CSko zkusil na zítřek, na pondělí. A v týdnu věřím, že už snad normálně videa budou, tak jak normálně mají být, ale opět nic neslibuju, protože mám antibiotika a těžko říct, to je to docela nepředvídatelný, jo. Tak, každopádně, už jsme u Jarla a já to trvím přes uhlíky, protože jsem drsnej. Ne, to nejde proběhnout, škoda. A jo, jsem tady. Tak, ukonce mi. Co se vůbec stalo u té strážní věže? Byl tam drak? Hláska sice padla, ale draka jsme zabili. Vyšlo najevo, že patřím mezi ty, kterým se říká drakorození. Ten drak už je mrtvý, myslím si, že si zasloužím odměnu. Jo, já budu hustej. Já si zasloužím odměnu. Byl to slavný čin. Povedlo se ti zařadit mezi hrdiny Bílého průsmyku. Jo, jsme hrdina, jo. Stalo se něco divného, když se ten drak zemřel? Jo, Jarle, já si myslím, že kdybys to už nevěděl, tak se mě na tohle neptáš, ale dobře. Vyšlo najevo, že patříme mezi ty, kterým se říká drakorození. Když ten drak umíral, přešla z něj na mě nějaká moc. Tak dáme to s tou mocí. Takže je to pravda, Shadowou si tě skutečně volali. No, těžko říct, jak to mám vědět. Shadowou si? Kdo to je? Mistři cesty hlasu. Žijí v ústraní na svazcích jízdcům světla. Zajímavé. Dobře. Co po mně ti Shadowou si vlastně chtějí? Říká se, že drakorození mají jedinečný dar hlasu. Dokážou soustředit svoji sílu do takzvaného... Tum. Do řevu. Já jsem si válně počkal, jak to řekne on. Aby věděl, jak se to vyslovuje. Naučí tě, jak ten dar používat. Dejte, já umím, ne? Umím. Bylo prostě jo, to jsem slyšel. To jsem slyšel, nějaký to zařvání, když jsem se vracel do města. To je pravda. Tak to byly Shadow... Já si myslím, jak se jmenou. Shadowou si, nevím, to je jedno. Já jsem drakorozený, hodně to má se mnou společného. Drakorozeného. Ale to je to pojasný, co také řekne. A ty se třeba hádat. Povedlo se ti prokázat mě i mému městu velkou službu? V tom Zemanem z Bílého průsmyku nás se jmenuje Paráda. To je nejvyšší pocta, kterou ti mohu udělit. Jako osobního Huskarla ti přiděluji Lídii. Navíc ti dávám tuto zbraň, která bude odznakem tvého úřadu. Také oznámím tvůj nový titul svým strážným. Nechceme přeci, abyste spletli s nějakým kmánem, že? Přesně to nechceme. A zvlášť mě, viď? Starý a dobrý Matese. Avaníči. Tak co? What do these Greybeards want with him? Shadowwolves. It's the Greybeards' business, not ours. Chceš mi ještě něco, Jarle? Asi ne. Asi ne. Jakých 7000 schodů? Já nechci 7000 schodů, ale... Víte, co je 7000 schodů? To je strašně moc schodů. No fajn, nevadí. Běžíme ven. Běžíme ven. Jarl mě jmenoval tým Huskarlem, bude mi ctí ti sloužit. Kde je Huskarl, sakra? Co takový osobní strážce dělá, jo? Takže osobní strážce, dobře, tak co děláš?
Jsi můj Zeman a já ve tvých službách budu tebe i veškerý tvůj majetek bránit svým životem. Paráda, to se zvlášť mě bude hodit, protože neumím bojovat. Já že patřím k Zemanům, a co to znamená, to asi víme. Pojď za mnou, potřebuji tvou pomoc, jo. Pojď za mnou, potřebuji tvou pomoc, tak šubdem. Otevřít bílý průsmyk, dobře. Kodlak Bělohřívý je zvěstovatel družníků. Nerozkazuje, ale jeho slova jsou velmi uznávaná, jak v Jarova skru, tak ve všech devíti državách, jo. To je horší než Daisy, ty názvy tady, prostě, jo. Kam se na to hraje nějaký krasnostav a tak podobně. Trpasličí rozvaliny je kvůli důmyslným pastem a nebezpečným strojům nebezpečné prozkoumávat. A to nezmiňujeme tvory, kteří v jejich hloubi mohou žít. Jakmile přijmeš nový úkol, stane se aktivním, pokud nemáš aktivované jiné úkoly. Podívej se do deníku, které úkoly máš aktivní. Tyjo, dneska to načítá nějak dlouho. Obvykle je to rychlý a dneska tady máme obrázek helmy už tak půl hodiny prostě. Ne. Kouzla iluze se zaměřují na manipulaci smyslí protivníka. Jde o kouzla, které vyvolávají například strach, omámení či neviditelnost. Wow, to je zajímavý. Nicméně kouzla se nám asi hodit nebudou. Já budu takový ten bezmozek, co všechno mlátí a případně umírá. Pokud je při plížení oko částečně otevřené, někdo po tobě pátrá. Pokud je otevřené zcela, si vypátrán, předpokládám, ačkoliv jsem to nesil dočíst. Pěkný štít. Hulkrovy hrobky. Starým kryptami, no dobře, dobře. Takže tam se půjdeme podívat určitě. Tak. Jdeme zpátky do města. Tady frajer furt tady něco vyřvává, jo. Oh, to já jsem seděl lek, kurýr. Tebe jsem hledal, mám ti něco předat, jen do tvých rukou. Tak se podívejme, dopis. Přítel, jo. Takže mám tajný od ctitele. Já bych byl teda radši, by to byla nějaká ctitelka, ty jo. Tak dáš mi ten dopis, nebo jak? Nebo já ho mám už... Hele, ty mi říká orku, už na to je vemu sekeru. Já mám ten dopis už v inventáři. Tady, tady, jo, mám ho v inventáři. Ah, Mates Kolzub. Dračí síň má na co vzpomínat. Podařilo se ti tam způsobit pěkné pozdvižení při předvádění moci tvého tům. Ne každý je z návratu drakorozených nadšení. Těší mě vidět, jak dokážeš rozvíjet své nadání. Skyrim teď potřebuje opravdového hrdinu. Na tvém místě bych svou pozornost obrátil na místo zvané Opuštěná jeskyně. Mám za to, ukrývá tajemný zdroj moci, kterou dokáže využít pouze drakorozený. S pozdravem, tvůj přítel. Tak, OK. Já bych řekl, že když říkáš, že to je nějaká moc, kterou dokáže využít jenom drakorozený, že se bude jednat o nějaký další dřev nebo něco podobného. Maso, nechci maso. Já bych možná luk ještě, když jsem tady, jestli nemá nějaký luk, baba. Počkej, nedokážu myslet na nic jiného než na svého syna, na mého trolada. Říkají, že byl zabit, ale já vím, že to není pravda, vím, že žije. Nebo já nevím, já jsem si dočíst, předpokládám. Ty boje milové tahnou s císařskými, oni to vědí a lžou mi do očí. Mhm. Jak víš, že lžou, babo jedna? Není moudré tu o tom mluvit, jestli mi chceš skutečně pomoci, sejdeme se v mém domě, řeknu ti všechno, co vím. A kde bydlíš? V Praze, Brně, Olomouc či Plzeň. Tak asi půjdeme za ním, předpokládám. Uhní, Lidie. Ty, jaký pěkný den dneska. Včera pršelo tady, ve Skyrimu, když jsem šel od draka. Tak. Kde? Ona ještě nevyšla ty schody. Jo, doufám, že bydlí blízko, tyjo. Ta se plahočí, to je strašný, tyjo, s ní. Tak šup. Taky jedu. Tak typneme si, který barák bude její, snad to bude někde tady. Tak já budu tuhle ten. To bude ono. Sem půjde. Hele, hele. Ne. Jde sem. Tak tuhle ten. Ne, tak sem taky nejde. Tady... Tak tahle ten. Já se prostě netrefím. Ano, pane. Teda, pane. Fábe. Bídnej. Tak. Takže jsem? Asi? Nebo jsem? Jsem. Super. Takže to byl tenhle barák, jestli teda je propojený to. Tak co?
Aha, to má nějaký bug, už zmizela, dobrý. Otevřít. Sídlo rodu Šedovlasých. Tak, OK. Jsme v sídle rodu Šedovlasých a uvidíme, co nám tady stará babi z nastržiště chtěla. Doufám, že to není nějaká léčka na nás. Ahoj. Tak. Jsem tu. Už co děláš? Vypadni. Nech mě bejt. Nech mě bejt. A už tady ne. Odlož to. Je tady, aby nám pomohlo. Nedělám proboje, milý. Kdybych tady byl, tak bych tady nebyl, ne? Nemůžeme věřit nikomu, kdo ví, co by udělali. To už dále nesnesu. Žádné zbraně, prosím, jen si promluvme. Napravdu. Jo, chci ti pomoct, no. No když, nevím jistě. Co se tu vlastně děje? Jde o mého bratra Thorlada. Bojoval za bouřné hávy a od té doby se pohřešuje. Všichni ho považují za mrtvého, ale on není mrtvý. Chytili ho císařští a někam ho zavřeli. Bojemilové vědí, kde ho drží. Prohledal bych jejich dům a pokusil se najít nějaký důkaz, jenže po mně jdou taky. Kdyby mě chytli jako zloděj, už bych se nikdy nedozvěděl, co se mu stalo. Proto potřebuji někoho, kdo by pro mě ten důkaz našel, tyjo, nestíhám číst. Tak. Proč si myslíš, že jsou v tom zapleteni Bojemilové? Největší leštiči císařských klik. OK. Když se Thorlad nevrátil domů, hned mi bylo jasné. Věděli, že Thorlad podporuje bouřné hávy a že jim půjde po bitvě na pomoc, tak se postarali o to, aby se už nevrátil. Takže on byl jakoby škodná, ten Thorlad. Já tak budu říkat Thorlad, on se to tak asi nečte pravděpodobně, nebo píše to jinak, ale mi se to dobře vyslovuje. Cokoliv, co potvrzuje, že Thorlad není mrtev, že ho někde drží v zajetí. Vím, že Bojemilové něco mají, budou to skrývat. Nechtějí, aby vyšlo najevo, že celou dobu lhali. Ale ty je určitě dokážeš převést. Jo, najednou je dokážu převést, teď najednou si, před chvilkou jsi tady na mě ještě vybíjal se sekerou v ruce, já jsem se tě bál, ty jo, najednou mě znáš tady a víš, že dokážu převést. Jasně, nebudu to někomu říkat. Tak co, chceš mi ještě něco ty? Pomoz mi najít mého Thorlada. Až potom, co mi povíš, proč si myslíš, že jsou v tom zapleteni Bojemilové, babo jedna. Není žádným tajemstvím, že mají vazby na říši. Thorlad udělal něco horšího, začal proti říši bojovat a Bojemilové se to dozvěděli. Tak kde bereš tu jistotu, že je Thorlad ještě naživu? To by mě nějaké zajímalo. Je to můj syn. Prostě to cítím v srdci. Až budeš mít děti, pochopíš. Jo, a teď se zeptáme, kdo je nejlepším kovářem ve Skyrimu. První se mi ho tady ptáme na syna, o kterém vůbec neví, kde je, a jestli je vůbec živej. Můj manžel Eorlund pracuje v nebeské kovárně nahoře v Jarovarsku. Jo, dobře. Však se zeptej na jeho práci, to je jediné téma, na které se dokáže rozpovídat. Tedy kromě těch nafoukaných trhanů z Bojemilů. Tyjo, tady ty názvy těch měst, jako například Jorvarskr, to je horší než v Daisy, tyjo, kam se na to hrabe krásnostav. Vydej se na tržiště po schodech nahoru a dívej se po pravé straně, dobře. Tam bychom se mohli stavit, u toho kováře, jakoby, nebo do toho Jarc něco, blablabla. A já bych tam možná zašel, dokud to mám v paměti, ještě kde to je. Říkal na tržiště a vydej se po nějakých schodech a je to po pravý straně. No, mám si dělat po pravý straně. Čekej, jakože po tu těch schodech ne, předpokládám. Nebo jo? Nemyslel někde tady? Nemyslel tam ty schody? Čekej, říkal vydej se na tržiště a po nějakých schodech, já si to nepamatuju, jak to říkala, tyjo. Já jsem na tohle strašnej. A dívej se po pravý straně, to bude tohle asi tím pádem. To bude asi tohle tím pádem, jestli se nemýlím. Ale těžko říct. Ukáže se mi, kde jsem, nebo jak se to tady jmenuje. Ta budova, do který jsem vstoupil, doufám, že jo. Protože vůbec nevím, co je to zač. Tak jsme tu. Automatické ukládání. A už se řežou. Pojď, do nich. Hele, o cože vyhraje to ta modrá? Jark, ark, pohyb. Co koukáš? Slovit lidi. Něco to je potřebuju.
Něco to je potřebuju. Dobrá, co by to mělo být? Právě se nachází v režimu velení. Chceš-li vydat některému svém rozkaz, najít kurzorem na požadovaný rozkaz a pak stiskni tap... stiskni... to. E. Stisneš escape, z režimu velení odejdeš. Dobře. Tak escape. Tak co, s radostí tě zabiju. Mám tady počkat, jak to dopadne, nebo co mám dělat, jako? Ještě chvilku počkáme. Pojď, pojď do ní, pojď do ní, pojď do ní. Šup, šup, šup. Chci vodu? Chceš vodu přinést? Pojď se mě trefit, babo. Vytrhnu na tebe sekeru, že budeš čumět. A, už se válí, hele, už se válí. Ale ne, počkej, teď modrá to má vyhrát. Šup, bojuj. Ty jsi trapná. Tím, že říše... Co jsi s tou promluvím? Pojď mi něco? Kdo to tady vede? Ty si myslíš, že si sem nakráčíš a nebudeš mluvit se zvěstovatelem, kdo si myslí, jestli... Jestli se chceš trapnit, já ti v tom překážet nebudu. Kodlak je zvěstovatel. Jestli tady vůbec nějaký vůdce, tak to bude nejspíš on. Víc nepotřebuji, jsi nepříjemná. Kde je Kodlav? Kde? Ty jsi? To je nějaký důležitý tady, ne? Ne, nej to on. Počkej, počkej, počkej. Tohle taky ne. Tohle taky ne. Kdyby ty pak zdrsně. Ne. My brother Vilkas is a better talker than me. He should be around someplace. Kdyby tady dole? Otevřít. Ale pokoje, to nevím. To nevím, jdem se tam podívat a uvidíme, jestli ho tady někde najdeme nebo ne. Zlověstná mlha už se pomalu objevuje ze spoda mojí obrazovky. Což znamená, že nám to načítá, a dneska to načítá nějak dlouho, se mi zdá. Nebo teď teda to načítá nějak dlouho. Oh, já jsem se tě lek, tyjo, babo jedovatá. Hů, jo, hledám toho fréra. Už jsem zapomněl, jak se jmenuje. Tak tady asi nebude. Tady asi nebude, já jsem musel podle mě přelínout v nějaký té místnosti nahoře. A, je to on, Kodlak. Chci se přát družníkům, proč si u družníků? Co si myslíš o válce? Kdo jsou to družníci? Kdo jsou to družníci? Tvá otázka nese větší váhu, než si myslíš, mládě. O téhle věci některý z nás přemýšlí celý život. Rozdíl mezi čestným bratrstvem válečníků a otrhanou skupinou vrahů je tenký jako ostří čepele. Snažím se, abychom kráčeli po té správné cestě. Proč si udružím? Tuto rodinu jsem našel až poté, co jsem ztratil tu svou, jako ostatně většina. Cestoval jsem zemi široko daleko a naučil se vše možné i nemožné o meči a sekeře. Byl jsem jen chlapec, ale v srdci jsem měl oheň muže. Mé tělo časem mého ducha dohnalo. Můj předchůdce, Asgard, mě objevil Hammerfellu, sloužil jsem jako osobní stráž jednomu slaboduchému něčemu, převedl mě sem a já si uvědomil, že jsem vlastně přišel domů. Snažím se žít čestně, nejen pro tuhle rodinu, ale i pro tu, co jsem ztratil, pro mou matku, svého otce, svého děda, pro všechny své druhy ve štítu. Rodina a čest, to znamená být jedním z nás, chlapče. Chci se přidat k družníkům. Síla ducha se v tobě nezapře. Mistře, neuvažuji snad o tom, že bys ho přijal. Nejsi něčí pán, Vilkasy. A pokud vím, věr s něčem, jsme vždycky měli pokoje pro ty, kterým srdci hoří oheň. Omlouvám se. Možná teď není nejvhodnější čas o tomhle cizinci, jsem nikdy neslyšel. Občas k nám zavítají slavní, občas zavítají ti, kteří slávu musíte prvé nalézt. Rozdíl v tom není. Ale co když udělám tohle? O tak nic, no. Záleží jen na jejich srdci a jejich umu. Umím bojovat dobře. Možná to tak bude. Tohle je Vilkas. Otestuje sílu tvých paží. OK, tak pojď Vilkasy, jdem na to. Jdem na to, pojď, rozjedem to. Zatančíme si. Promusí s vůdcem družníků, úkol splněn, dobře. Tak jdeš? Ježiš, doufám, že nepojď si nepomalu jako ta babo. No dobrý, aspoň běží. Tak šup, makej. No ale zase, jakože by nějak makal, to taky ne.
Tak. Šup, na nádvoří, jedem. Tudy. Já to vím rychlejš než ty vilkasy, prosím tě, tady vyznam, ne přece. Nehraju Skyrim poprvé, že jo? Tak. Opět nám to načítá. Tak věřme, že to bude rychlý a celkem jo, celkem to šlo. A my jdeme tady za vilkasem, doufám, že je to on. Jsi to ty. Tak super, a tady ven na nádvoří. Máme tam šipičku. Městská čtvrť pláně v bílém průsmyku je sídlem obchůdků a městského tržiště, zatímco větrná čtvrť je povětšinou obytná. Jarlův palác, dračí síň, vévodí oblačné čtvrti. Tyjo, ten štít s tím kozlem, ne? Dovednost vyháčkování se hodí, když chceš otevřít zamčené dveře a truhly. Rychleji a zlomit přitom méně šperáků. OK. Ještě něco zajímavého mi povíš, hro. Ty nejlepší techniky předávají ti, kteří přežili. Gaiden Shinji. Zajímavé jméno. Tak šup, už chci být na tom, na nádvoří a ukázat tomu frajerovi, co umím, ať ví, jak se to dělá. Šup, šup, šup. Se štít zmenšuje, co? A nebo se mi to zdá? Těžko říct, to je jedno. Každopádně, už nám hra načetla automatické ukládání. Aha. Co je? Tak, co mám dělat? Jsem ready. Stařec říkal, že mám vyzkoušet, tak tedy do toho. Tak je. Zkus se na mě párkrát zautočit, až vidím, co v tobě je. Neboj se, já to zvládnu. OK. Tady máš, frajere. A možná to i zvládneš, ale zatím jsi jen zelenáč. Nová krev, takže budeš potřebovat, takže budeš dělat, co se ti řekne. Tady máš můj meč. Odnes ho Eurulondovi, ať ho nabrůstí a dávě na něj pozor. Dost možná má větší cenu než ty. Ale uklidně se, kamaráde, uklidně se. Tak, kam ho odnést? Mám nějakou šipičku, nebo nemám šipičku? Asi... A je, prosím tě, nechci s tou lovit. Tak, podíváme se na questy, jestli tady máme někde vedlejší. Najdi zbroj moci, opuštěná jeskyně, to když tak potom. Vyrob, přidej se hnutí bouřních hávů. Tak o to si snažíme. A je potřeba odnést někam ten jeho meč, já nevím kam říkal. Jo, tak jsem ho konečně našel, ale už jsem si tady s ním zkoušel trošku pokecat a on žádný meč, nebo nejtedy žádná volba, aby mi nabrousil meč, dokonce nejde použít ten jeho brousek, tomu bych to nabrousil já, takže vůbec nevím, co mám dělat. Už to tady zkoumám asi půl hodiny. Nevadí, jdeme se podívat mimo město, jestli třeba se nám neotevřel nějaký nový úkol a uvidíme, jestli třeba se nám neobjeví nějaká nová možnost nebo tak. A podíváme se taky, nějaký úkol máme zadaný, že jo, tak se podíváme ještě na ty ostatní, kam vedou. Pokud se nám teda nějakým způsobem neaktualizovalo tohle. Nechci zkusit práci žoldáka, no a ne, nechci. Tak, šup. A když jsem si nic neptal, že všichni ke mně mluví, to je strašný. Tak, OK. Úspěšný mocný útok může mít za následek, že protivníka, který se nekryje, vyvede z rovnováhy. Super. To víme, nic novýho. Tyjo, ta sekra, nebo spíš halapartna nějaká, to vypadá tyjo, z tohle pohledu. Jen málo stvoření se může v lstivosti, zkušenosti a ohavnosti rovnat s vranicemi. Děsivý kříženec ženy a ptáka s divokou něčím. OK. Tak super. Vylezli jsme ven tady z města a mrkneme se, kde máme naše šipičky, kam máme jít. Tak já si to ještě aktivuju také v questech. Pořešovám tady myště, jak je to neviditelné, a podle mě je to češtinou, takže já si myslím, že, nebo doufám, že budeme mít ty šipky všechny. Tak, tady máme dvě. A tahle třetí. OK, tak se mrkneme na mapu. Tak, dvě vedle někam sem. Jednu máme tady. To je větrný žleb, přidej se ke hnutí bouřních hávů, super. Takže sem musím. Já myslel, že tam něco musím vyřešit v té kovárně, tak jsem asi špatně pochopil úkol. A další máme tady. A to je nějaký další quest, to je myslím ta hlavní linie tohle, ale nejsem si teďka jistý. Každopádně, první splníme určitě ten quest, který máme tady ještě ve městě, než půjdeme někam pryč.
A to je tuším ten quest Pohřešován, ale to si necháme až na příští díl, protože moje hlasivky mají už opravdu dost, už to natáčíme docela dlouho a já jsem moc rád, že ten díl byl takový poklidnější, že jsme ani moc nebojovali a že prostě to proběhlo takhle v pohodě, takže ty hlasivky to nějak zvládly. Já věřím, že jste to zvládli i vy, nějak uposlouchat, že vám to za stolik nevadilo. A děkuju vám za zhlédnutí, věřím, že se vám dnešní díl ze série Skyrim líbil. Pokud ano, dejte like, koment, odběr, anebo sdílejte. A já věřím, že u dalšího let's play z hry Skyrim, anebo u jiný hry se opět uvidíme. Takže vám přeju hezký zbytek dne a mějte se fajn. Čau čau.